vážení posluchači, a vítám vás na našeho nového dílu našeho projektu Short Talks with Kitab, nebo krátké rozhovory s Kitab, kde povídáme s talentovanými a zajímavými představiteli turkických národností žijících v České republice. Dnes je to rozhovor nejen se zajímavým Turkítem, ale i s neméně zajímavým Čechem. Ovce tu! Myslím, že v Čechách by možná tak úplně nebylo.